super základní mapa. Prostě jsi dužovej, vol. Kámo, koruna. Máš korunu? Dej. Yes. Hej, jsem to proto. Hej, ne? Jdeme to. Tady je hrníček. Počkej, jdeme ten gramofon. Tady. Kámo! Ne, vlastně to není ten. Jo, dobrý, unesu to. Unesu. Pomoc. Nemůžeme lítat. Už jdu. Kamo, hej, ono to spadne. Dobrý, dobrý. Pomoc, pomoc! Au! Jaja! Pomoc! Pomoc! Ne. Kámo, já to dám ze mě. Ty bys dal ode mě, ale já mám 40 HPček, počkej. Sorry. Schoj se pod stůl! Kvak. Ne! No tak. Počkej! Ty vole. Stůj! Stupidní žabo, vole. Přestaň! Tak. To nechám asi tady. Takhle. Brácho? No do psí prde. Dobrá. Vláda. Tak. Pecka. Tady jsou látky mezi žitými. Kamo, jedem. Vítejte v Lidlu? To byl fokus. Vítejte v Jdeme v Lidlu. Lidlu. Tak. Nice. Tak. Ne. Jo. Ne, kamo, hej, Promiň. tak ty se mnou budeš... Tenhle ty se mnou budeš zacházet, jo, kamo. Takže Obylen. takhle ty... Dobrá. Tím vlastní. Nebo nevím, co jsem dal. Kam si já srandu. Je tam něco? Ne, tady všechno. Právě. Ne, takhle. Počkej, já se chci podívat taky. Hodně tam. Jo, tak počkej. Au. Dobrá, no. Super. Au. Počkej. Je tady skeleton, no, tak to je tak všechno, ale Že jo, kamo. Jako není to nic ale důležité. ty vole. Dobrý. Jo, tak berem 2 tyto. Dobře. Jestli to vyjde, počkej. Jo, to vyjde. Krásně. No, budeme chudáci, No, ale to nevadí. Pozor. No. Jak každý máme jedno. Pecka. Nice. Uj. Au. Ty parchante. To tady přidali, to tady nebylo, ale. Ty parchante. Sorry. Tak já jdu bez tebe, čau. Ježišmarja, co to je? Ne. Ješ? Dobrý? Den. Jo. Tak jedem. Kytara, počkej, já ti něco zahraju. Kamo, ale počkej. Mám kytaru. Perfektní. Za 4000. Pecka, dej to tam. Tak jak kdyby se to rozbilo, ne? No, vole. Na půl. Sorry. Kamo, hej, ty mě normálně Tady máme jako... tohle, pojď, vemem to. Co to je? Máme tady... A víš co, to 3D tam, tiskárnu. počkej, to tam donesem rovnou, Ručo, Tak jo. to je kousek.
Tady jsme to zkoušeli zničit jednou. Jsi to taky tu? Jo. Kámo, pomáhej ty mě. Pracovat s tebou není bezpečné. Hej. Co tady házíš reference na mě? Hej, pojď sem! Panenko! Hej, pojď sem. Kde je ta věc? Počkej. Jo, Tam toto. vzadu. Tady toto. Hej ty! A já bych tady nechal diamant. Zavře mi tam. Zavřem. No to jo. No zavřem. Zavři to. Dobrá. Dobrý. Ty vole, Černobyl našel. Jo, kámo, trvalo mě to strašně dlouho, než Jsem jsem za tebou, kdyby něco. Jo, čau. Tak- Tyjo, to je dobrý Ale balík. počkej, tahle cena mi nesedí, to stojí víc. Že ty jsi to rozjebal. Jo. No jasně, že jo. Tak jdem. Já jsem si uklepl o zeď. Tak počkej, za to Protože- červení. Hlavně ať to neto na tebe, vole. Kámo, jak ty točí? Ne! No! Ty vole. Okay. Dámy a pánové, 4. reaktor Černobylu právě explodoval. Do vany, kámo. Jdem se koupat. Ty vole, my jsme milionáři. Kdybys do toho nasedl, já bych tě vozil, víš co? No do prdele, tak to vůbec, kamarádi. No zapomeň. Čo? Co? Tam jsem. Hej. Já jsem tě vyhealoval omylem. Kamo nemá i díky, kámo, jsi hodné. No, to jsem hodnej. To mi vrátíš Čekal, že ve mně- healy. Dej mi to Tak zpátky. počkej. Prachu, pozor. Kurva, do píče. Do píči, ty kurva! Ale běž pryč! Nejde bejt, vole! Ne! O můj bože. Špatná cesta! Ne! Hoši, nechte mě! Nechte mě! Prosím! Nechte mě bejt! Nechte mě bejt! Ne! Ne! Já mám jenom apko! Hoši! Hoši, pánové, nechte toho! Nechte to! No to si odpuste! Hoši, nechte mě bejt! Ne! Au! Oh, žiju, jdem. Ježiš, Jeď! pryč, Jeď! pryč. Mama. Ne? Já chci nahoru. Ne, brysky, vydej dom, yes, prostě. Ne. Au. Pomáhaj. 4. reaktor. Nic tam není. Dobře, tak pojď. Honolino. Víš, to by bylo mega cool? No. Kam letí? Mega cool by bylo, kdybys mohl ten obraz. Au! Ne, už ne, prosím. Zahučel do temnoty. No tak já... Představím se, je to high-fix otoč. No.
Jako snaží se, hele. To se cení. Blbečku, jsem tady nahoře. Teď se tu kápnu, kámo. No, Dobře, ty. no. Dobrý, jde pryč. Kam ta déka? Co chceš? Ne! Tu knížku, já ji chci jebnout, takže bych... Jo, jebno, to je No něco takového, akorát ne tebe. Počkej, já vím, co musíš tu kachnou rychle vzít a hodit. No tak to byl hodně blbý. Utíkej! Schovej se! Utíkej! No! Počkej, já to položím opatrně. No, opatrně. Pojď sem, šu na to. Wow. Za 30 000. To je... Žaba. Tak pojď. Ne, bratře. Mám jedno hápko. Máš nějaký healy? Jo. Dej mi. Dobře, dej mi. Pojď. Super. Zase jde sem. Tak pojď. Kamo, tebe asi v Bradavicích moc neučili. Co to je? Stínový Pokémon, kámo. Špatně to ode mě všichni. Špatně to ode mě. Nečum na mě. Jdi si žít svým životem. Vypadni. Jdi žít svůj život, kamo. Ježišmarja, kamo, ty přivedeš do budemka. Pán Bůh tady nic není, že? Konečně, bože můj. Jo, no to žije! No prdele, žába! Oh shit. Sorry. Kamo, tak... Ne, kamo, já nechci umřít. Ne. Dobrý den. Jaj! Utíkej! Okay. Sorry. No, Jsem ve fontáně. Kamo, musíme do fontány, no. První, kamo, větší. Přímo do fontány. Tak ho berem. Žaba, do prdele. Dělej, dej to tam! Dobrý, schovej se! Kamo, ta žaba, ono to vypadne. Tak, kamo. No tak to počkej. No, ty tady vůbec, ty sem vůbec nelos. Aha. Ne. Počkej. Jo. Ja! Ty vole, no tak ryb. Zabijte se navzájem všichni. To bych potřeboval lepšili. Ano! Jo! Do prdele. Tak dám si dát fight. Tak Kachna za to ještě bude blameovat mě, chápeš to? Tak. Aha. Já! Kde je? Já! Vyhrál ten blbé.